Včera jste měli možnost navštívit festival Majáles, kde se už 8. rokem sešli mladí lidé, aby oslavili jaro a studentský život. A návštěvnost byla rekordní, ani se nedivím. Slyším hlasy s tebou na věčné časy a zpátky mě krok. Pražská Stromovka se opět po roce proměnila v jedno velké pódium a jeden hlasitý koncert. Ovšem ve skutečnosti těch pódií bylo 5 a na nich se během dne vystřídalo 50 kapel. To pražskému Majálesu letos zaručilo nejvyšší návštěvnost a nebyli to jen fanoušci, kdo se dobře bavil. My v momentě, kdy jsme na tom pódiu, tak máme pocit, že nám přistává motýl na rameno. Nikdy v životě neuskutečníme normální rozhovor, protože nám přijde, že být divní znamená být divní. A to se klukům očividně zalíbilo. Na festivalu panovala dobrá nálada u všech. Účinkujícím prý většinou nezáleží na tom, kde vystupují. Důležitá je pro ně zpětná vazba od fanoušků. Nemám jako radši jeden nebo druhý, tak prostě mám ráda hrát pro lidi. Kromě toho, že si na festivalu poslechnete svou oblíbenou muziku, máte možnost se také vdát a nebo oženit. Musíte si ale vystát nemalou frontu. Ty svatby bohužel platí jenom jeden den, takže si musí jakoby hodně pospíšit a mě by spíš zajímala statistika, kolik z těch svateb pak vzniklo dětí, ale to bohužel ještě nemáme. Já mám úplně nejradši naše vlastní openery, to znamená koncerty pod širým nebem, který přes to léto děláme. Vždycky venku je hezčí atmosféra, když padne tma. A o tom jsme se přesvědčili i my. Adéla Jandová, Prima FTV.